Čau tady, tady ke Michal, vítám vás u 8. dílu mých povedených replayů. Tentokrát to jsou replaye teďka z nedávné doby, z posledních asi 10 dnů, mám připravený 4. Tak jo, no jinak teďka v pátek jsem si, no tady jinak to dneska máme, tady vidíte, pondělí 31. července, teďka je půl 11. dopoledne a pátek, to bylo kolikátýho, byl 28. jsem si tady koupil Škorpiona a zároveň jsem si koupil nějaký goldy, bylo jich 14 000 a už jsem to použil na konvertování nějaký expo, který už jsem taky využil, a jsem se tady dostal tady na Humla, takže no jinak si ukážu statistiky, jak se mi s tím zatím daří, takže máme tady. Takže Škorpion tady nějakých necelých 2000 průměrný poškození. Jak jsem na tom? Hele, 30%. Ještě jednou tolik a mám první znak na Škorpionovi, no a Hummel, tak taky žlutý staty, to je dobrý, 63%. Když na ten winrate je teda hodně špatný. No, takže mám tam teda, tuším, že jeden replay s tím Hummelem, potom tam je sem jeden replay s 34 a něco se Škorpionem, tak jo, či já to asi nemusím díl prodlužovat a můžeme jít na první replay, tak jo, čili u prvního replay zatím. Čus! Tak jo, první replay, tahle bitva se odehrává 21. července a jsem včetně se Zekidem a ještě se jedním jeho kámošů z klanu, do kterého se Zekid teďka nedávno přidal. No, mám teda 34, máme 9-kový matchmaking, plně zase nevyrovnaný matchmaking si myslím, ale ty jejich topky, no. Takže mapa Winterberg, mám střetnutí, jelikož tu chatu hostoval Zekir, já to mám vypnutý tady ten moč, já to nejezdím. No ale rozhodl jsem se, že teda pojedu do toho G1 zhruba, jak tam je taková ta hlína, že tam zkusím něco postřelovat, tak jo. No, tady se Zekir trošku... A ne, takhle se Zekir trošku teda zamotal s 34, tak... A jelikož jsme ten den měli asi 15 bitev za sebou a Zekir už byl takový trošku nervní, tak se naštval a to, trošku tam to 34 i blokoval. No a jsem si říkal, no ty metka nás tady asi na svítě, dostaneme to. Tak. No, taky to na chvilku vidíte, tady jsem si říkal, ty vole, svítím teď. Tak jsem si říkal, no počkám si tady a počkám až hasno. A říkám Zekirovi, hele, stůj nebo to dostaneš. Ne, já pojedu, pojedu, jo, taky že jo, 400 HPček netka vřití. Já jsem si říkal, no dobrý, už jsem asi zhasnul. Jsem si říkal, pojeď, pojeď, to dám, to dám. No, a projel jsem. A Zeky, kdyby na mě poslechnu, tak si ty HPčka mohl ušetřit a později by se to možná i trošku ještě změnil průběh té bitvy. Už by mělo těch 400 HPček víc. No jo, ale je to Zeky, no. Jsem myslel, že si vyžral všechnu moudro, že tam projede, no. Projel, ale... Jakým způsobem? Tak, jak jsem si říkal, no to super Pershing, ten je tam byl asi celkem obtěžovat, co? Si říkal, no dobrý, hlavně ten super Pershing nevěde, jak se mě trakne a ustřílí. Tak dobrý, povedlo se mi zajet. A mezi tím už to je 2-0. Už jsme tam přišli dokonce, koukám o 9, prohráváme o 4000 HPček už a to ještě neuplynulo ani 2 minuty bitvy. Jsem si říkal, no co tady to sučko, ty jo? Právě tohle je moje pozice, vyjeď. Jsem si říkal, hele, Pershing. Jsem se zkusil trošku na side skrepit a povedl se Pershing cykl. Jsem si říkal, no počkám se na toho Pershinga. Víš, to je tak divně točí, a jsem si říkal, zkusíme tu veku? Víš, jak se nechám jednou nastavit od Pershinga, no. Ale tu veku jsem chtěl, tak jsem si říkal, no pojď. Bohužel pod damage, Pershing mě dá znova cinko zatím. Jsem se rychle snažil takhle schovat a... Dobrý, on je naštěstí mířil na vršek, nemířil na spodek, takže... On se tady částečně krytej tou fontánou, jak jsem si říkal, no? Pojď se, vyjeď, když mi jde malej. Asi takto. A zase pod damage a zase mě cínka. Můžeme jenom pojít, kam mě cínka. Počkej, takto. A takto. Takže, jestli věš, věš, jasně on se mi snaží mířit na poklop. Chudák, tady jsem tady mě teda probil. Tady už jsem poklop trefil šmejt malej. Jsem si trošku chtěl zacouvat.
A říkal jsem si, hele, tam je ještě furt ta veka. Tak co s ní? Penetruju? Nepenetruju? Penetruju, ale zase pod damage. Ještě jednou jsem nedal průměrný. Jsem si říkal, no, léve si sem jede, ty vole. Persík už je tamhle. Jsem si říkal, hele, veka zadkem. A konečně, aspoň trošku. A jsem si říkal, a do prdele, končím. To udělat, tak jsem si teda chtěl pro tu ránu dojet do toho léva. No já jo, bohužel zase pod damagem. Už jsem střílel pod damage tady v té bitvě. No a už něco jde zad. Jsem si říkal, pojď, vystřel, ještě jednou, pojď. Ještě jednou si chci vystřelit, bohužel už ne. Už něco dojel 112 ze zadu. A když se podíváte, tak střílel dokonce hity. Na 34, která k němu prdelí musel střílet hity. 112, kde se štíš, mejde malej. No a 17 000 bitev, no, 910 venko. No. Takže teda bitva skončila, no tak už jsem to vypnul, že jsem na to neděl nervy. No takže teda první replay, no 2000 nastříjeno, skoro 1000 odcinkáno, no. A kdyby jsem měl tým, tak bych se tam nastřílil ještě určitě mnohem víc. Tak jo, no nic, no tak zase teda u dalšího replaye zatím. Čus. Tak jo, druhý replay, tahle bitva se odehrává 29.7. Vlastně rádo, takže jsem si vlastně hnedka chtěl vyzkoušet toho škorpiona, jak se mi s ním pojede. Jednak krásný osmičkový los, mapa Fjordy. A náš defender je teda bodec. No a říkal jsem si, no ty krása jako. Takový zvláštní matchmaking tady to. Je celkem vyrovnaný, co se divím. Když dáte náš defender na tom topu, to je teda dobrý borec. No, ale že jsem si tady chtěl vyzkoušet škorpiona. Tady to je, pokud se nepletu, první nebo druhá bitva s ním. S tím škorpionem, tak jsem si říkal, že to zkusím. A uvidím, jak to bude vypadat. No. Jsem si říkal, že zkusím najít tady do toho křoví a zkusím postřelovat, co tam bude. A jaký tam je? Patriot. Na 443. Jsem si pak, kolik to má vlastně 2 alfu. APčko. 490, že celkem velký pod damage. No. Tady koukám, že na tom ani nemám ty binání. Tu maskovačku, že... A zase pod damage, ale to je to krávo ohromnej pod damage, o stovku skoro. Do TVPčka. Ale TVPčko zdechne. Tak jsem si říkal, hele, Patriot, OP stroj, tak pojď. 435 další pod damage, tyjo. Poslední dobou mám na ty damage smůlu, že furt mě padají nízký roly. Jsem říkal, no pojď Patriote, vyjeď. Jsem si tě rád ustřílel. No. Jsem říkal, projde to, neprojde to, to asi neprojde, co? Takže jsem si říkal, ty vole, je Patriot. A jde po mně prostě. 474. Zase chtěl zkusit schovat do toho Defendera, že jsem doufal, že teda aspoň něco cinká, ale jsem si říkal, ale 44. Nejtím už mě střílil Lorena. Zásobník, blbej. No, 502, to už je aspoň trošku lepší. Ale jsem na rádu. Chci mám 2000 na střílenou, ale jsem na ránu, což není nikdy dobrý. Co říkal, co? 44, to jsem tam bohužel minul, on mě trefil. APCerkem. Prostě na ten, který má pár 10 mm pancíř, ty ho musel střílet vody. A jak pochopíte. Co říkal, se zkusím schovat do toho křoví. Mám aspoň nějaký kamo trošku. Co říkal, hele, je 6, free damage. Taky že jo, 537. Ale trekl jsem ho. Nechápu, jak někdo může koupit i ještě skokový zbytečný tank. Jediný, co to má, jsou HPčka pro nepřítele. Jsem si říkal, hele, prototyp. Tak co, trefím tě?
říkal, no ty ale je to takový, no. Jako ty baráky tam dělali celkem problémy. Tady jsem si říkal, hele, tady... Ty vole. To je celkem drsný. Nevím, jestli jsem ho trefil teďka opravdě. Co mě bylo už. A říkal jsem si, to tam je ta F4, to je dobrá, to je chcípne brzo, a to jsem si říkal, no tak proto typa jsem netrefil. Tak jsem si říkal, že zkusím si trošku popojet, prostě jsem chtěl nějaký damage, tak teď ho krásně vidět, tak bylo prostě jenom. Bum. 538. Takže už mám skoro, takže už mám 3-3 nastříleno. Na konci spotnutý, to bylo tam na začátku ten Patriot a ještě něco, myslím, že to TVPčko jsem tam spotl. 422. Prostě tak... Prostě jednou dám tyjo... Vlastně já damage a potom dám po víc jak stovku pod damage, no. Si říkal, veze to. Bohužel chtěl zacelovat, než tam ta rána doletěla. No. Si říkal, že... Chtěl bych kill. 37 nastříleno, ale chtěl bych kill. Si říkal, co to veze, to je by ještě trošku... Pobíjel. Tak ho smáznu. Takže už mám 11 HPček, tak jsem nechtěl moc jistkou, a vidět, to jsem naspoješ nějakým míčkem. Jsem si říkal, zkusím tady trošku potrápit ty, co jsou tady nahoře. A? Borsik svítí. Borsik je vidět. Borsik to dostal 613, to byl nádherný jak damage tohleto. 613. Takže už mám přes 4. Vidím, že nebyl žádný kritičák do toho Borsiga. Jsem říkal, je strojka, no, zajeď, abych mohl taky ti pomoct. Jako tam na ně tlačíte, ale... Leve uninstall, kdo to píše, TVPčko. Takže TVPčko má 22 000 bitev, 1800 venko, a leve má 64 000 bitev, 2100. Nevím. Pro mě ti dva si nemají co vyčítat, jako jsou na tom zhruba podobně, co se týče skill, nemyslím počet bitev, myslím skill venko. 581, to bylo celkem slušný, slušná rána, takže už mám skoro 5 nastřílenou. Říkal jsem si, no, zkusím tam najet. Víš, jako moc se mi tam nechtělo, jako přemýšlel jsem. Říkal, hele, lorka. Dám 5. Už je to vždycky na ránu, když by mě to vyšlo, by taky na ránu. Bohužel jsem ho nestihl, no, 15-7 teda, že nestihl jsem se nastřílet tu 5, ale téměř, jo, po 90 HPček, nedat ten jeden pod damage celé do toho TVPčka a dát průměrku, tak jsem si tu 5 nastřílel, no nic, ale já si myslím, že myslím, že tady to bude říkat druhá nebo třetí bitva s tím Škorpionem a myslím, že je celkem povedená 5000 damage, no, tak jo, takže zase u třetí, takže může být ta třetí replay, tak jo, či u třetího replay zatím, čus. Tak jo, třetí replay, tahle bitva se odehrává toho 29.7, akorát asi o 2 hodiny později od tamtý, od tý minulý, tam ta byla někde kolem 9, tady to je po 11. a tohle je první bitva s tím Humlem, chtěl jsem si ho zkusit taky, takže máme tady krásný šestkovej los, mapa Klidné pobřeží, no. Jsem si říkal, že tady zajdu do toho křoví a zkusím zase něco nastřílet. Já jsem si něco psal do chatu, jo. Že si mají ty ojíčka, houfníci a ta KV2 houfníci, tak jsem si říkal, že tady to budou mít lehký s těma 85kama. 85ky jsou taky tak... No, dokáže ten tak pokousat, ale... Takový free damage. No, tak jsem... Ještě pán. Já. Jsem si říkal, že zkusím zamířit takhle na ten střed. A uvidím, co tam bude. Jinak toho pětkovýho grilla, toho jsem přeexpil prostě.
když všichni na něj nadávali, tak jsem nechtěl mít taky ty nervy, tak jsem si říkal tady, no. Si říkal, hele, VKPčko. Už si doměřil, rána letí. A poprvé za svou kariéru Evo jsem si dal nějaký stan. Tak si říkal, no. Co ta pytel jsem, že sládka tady stojí. Já měl jsem misi, že jsem, jo, vyvozitla jedním výstřelem. Že se mi tady podaří splnit, to brzo uvidíte. Tyhle ty bitvě. Tak, VKPčko mezi tím mrtvý. Bohužel už neměl ten stan, takže jsem mi to nemohl započítat, ale tady jsem si říkal, oh. Tady jsou tak hezky pěkně vedle sebe, tyjo, to by se mi povedlo tamto poslat. Si říkal, no, pojď. Vystřelil jsem, doufal jsem, že to bude. Bohužel se nedal stát ani jednomu. Si říkal, no. Si říkal, pojďte, tyjo, tady jsou dokonce tři, čtyři vedle sebe. Bohužel se nedokázali u sebe udržet. Takže jsem si říkal, no pojď, staň, stůj, ne, kam jdeš, stůj. Takže jsem si říkal, no teď nebo nikdy. Tak a nyní mám misi splněnou. V tomto okamžiku už mám misi splněnou. To je tam zase, aha, má sekundárku. 50 sekund, což se mi myslím taky povede. A je dokonce nějaký assist. Takže jsem si říkal, hele, VKáčko, toto může střílet dozad. Není dobrý, to musíme zničit. Jsem si říkal, no pojď, pojď, doměřuj, pojď, bum. A 153. Krásný vypnutí, tady jsem si říkal 150, nebo tady to VKáčko, míře se na to VKáčko. Jsem doměřoval, ale trošku je problém s tím reloadem, že to je někde kolem těch 30 sekund, myslím, že nějak 28 nebo 29 sekund, že to nabíjí, což byl pro mě takový nezvyk. Ta čtyřka nabíjí někde 13 a tady to prostě nabíjí 23, což byl pro mě hrozný nezvyk. Jsem si říkal, no pojď, veď, veď, a trefa. Trefil jsem se. Oh, 11-5 bitva, jsem si říkal, že už jsme vyhráli a tady Ojko prosil o pomoc, tak jsem si říkal, že mu zkusím pomoct. Tam píše zase ten Cromwell. A mi tady teďka někdo to co psal ten Cromwell, proč to píše? Říkal, no ta 85, tyjo, nerad bych dal, ale i damage tady svojí. To by bylo nepříjemný, jsem říkal. No a pojď, nemůžu to tak úplně mezi tím nalepí prostě. To jsem nechtěl riskovat tohleto. Aby nemuselo vůbec dopadnout dobře. A jsem se jenom chtěl úplně jako zničej. 13-7. Tak jsem si říkal, hele, Arto na svítě, já mám nabito, yes. Pojď. Kolega v humlu, jsem si říkal, no. Já jsem myslel, že pojede dopředu, bohužel ne, ale 178 jsem mu dal ten splash. Jsem si říkal, pojď zničo, dobrý. A jsem si říkal, opět 80, to je končí a nemá šanci. Tak jsem psal prostě GG. No, že prostě jsem si říkal, no, mohl bych to stihnout zkusit, ale to asi nestihnu, co? Nestihl jsem, no to je jedno. Ale jako za mě 9 je nastřílený, to jsem viděl. No, plus teda ještě jedno do toho VKčka tam bylo, takže potom, když jsem koukal do tabule, tak jsem, mám něco přes 1000, takže já si myslím, že první bitva celkem slušná. S Humlem. Pro mě jsem to tak málo neudělal, jako. Tak jo, no, takže můžeme jít asi na poslední replay. Dneska to sice nebude moc dlouhý, ale teda mám bohužel jenom 4 replaye. Tak jo, takže jdeme na ten poslední replay. Tak čtvrtý a závěrečný replay, tahle bitva se zase odehrává toho 29.7. akorát že tahle je ve 2 hodiny odpoledne, takže 3 hodiny potom, co jsem si odehrál tu s tím Humblem, kterou jste dělali před chvílí. No, zase si tam zase Škorpiona a máme tu mapu Siegfriedova linie. Jsem na topu, což mě hodně potěšilo, když jsem to viděl. No, říkal jsem si, že tady to bychom mohli teoreticky vyhrát, tuhle bitvu. V podstatě jediné, co mě tady může ohrozit, je to, oho, to je schopný mě jako vypnout padánu.
Jinak jako, no KV2 ještě jako mě může hodně ublížit, jinak to myslím, že jako tady nic moc není, co mě jako mohlo nějak trápit. Samozřejmě bude to bolet od všeho, ale tady od těch dvou tanků jako nejvíc. Zvlášť, že si mají ty houfnice. Tak jsme se teda rozjel, říkal jsem si, že to zkusíme a i takhle zkusit tady z toho křoví něco na střed, vidíte, že už má pino. Ale ještě tady maskovačku. Proč jsem vlastně ještě neměl tu maskovačku, i tady stojí za stolik. To je jedno. Už ani nevím, proč jsem ji tam neměl, jsem si říkal, zkusím tady, jestli tady nějaký light pojede, takže ho tady zkusím smáznout. Občas tady ty lighty nebo metka projížděj. Myslím si, jestli jsem dostanu dozadu nám dozad, ale... Nic tady nakonec nepojede, za chvilku to odsaď odjedu. Co říkal, no první tanky už se spotujou. No za chvilku říkal, odsaď odjedu, že tady nic nebude. A i kdyby tak tady mám za sebou, co tady mám. Počkej, jak je volná takhle. To je 150, sučko tady je prostě velké, tak jsem si říkal, že to tady snad zkusit nějak ubráněj. Jsem si říkal, no co tam je kartel, bude vidět? Jsem si říkal, hele, je vidět veka. Tak pojď. Bohužel zasnul. Myslím, že zkusím trošku popojet, aby jsem aspoň trošku viděl, jak to vypadá. Ale vlastně toho tanku není zrovna nejlepší. Říkal, hele, 85, tak jsem se trošku cohnul, aby jsem se tam vůbec na ní dostal. Tam je ta veka, tak jsem si říkal, no, ukaž se, chlapče. Kde pak tam seš? To, bohužel, to, asi jsem se netrefil, nebo já nevím, ale hlavně bych se trefil, jak jsem ho prostřelil. Už slítilo to tam zeleně, ten zaměřil, až jsem si říkal, no, spadl strom, ty ho snad mě neví. Říkal, no, to zkusím to. Ještě tady nemám šestý smysl, bratry tady mám na nějakých 40% tady. Bohužel mě ví, ale já jsem mu dal za 5 kilo, on mě za 200, no. Jsem si říkal, no ty jo. Ještě to vždycky dvě takové rány, jedna, no, a kousek a je mrtvý, jo. Jsem říkal, jak si najít trošku jít do města, abych tady pomohl s těma heavinama. Protože tam prohráme už 3-0. Jsem si říkal, víba mě, tak už o mě ví, co. No, jsem si říkal, a do prdele, to jsem si dal hodně dobře najel. Ale ještě já jsem dal o damage. O 30, no jsem si říkal, no ty vole. Tak tady jsem si tam najel do pěkných straček. Jako. Říkal, no. Dobrý, naštěstí se mi podařilo aspoň vypnout tu 85. Tady jsem si říkal, ha, veka. A je zády. Oh, pojď. Bum. A trefil jsem se, 492, což je v podstatě průměrný damage. To se tím, že jsem nedal žádný kritičák, ten motor přece jenom. Si říkal, no tyjo, a kde bylo to TDčko, tak jsem si říkal, no, IKVčko, tak pojeď. Jseš na ránu. Jako, nebo jsem si tady moc jistý tady v těch místech. Že nebyla arty na to, už by mě tady asi vypla. Jsem si říkal, no tyjo, 2-8. Uplynulo to ta 5 minut bitvy, já jsem si chtěl 4x vystřelit. A už je to 2-8. Co vůbec nechápe, jak tam mohli takhle rychle vychcípat ty naši. Jsem si říkal, hele, panter. Bylo bych teoreticky aj mohl smáznout ta ránu, když by vyjel. Tady E25. Vůbec, nevím co dělal. Tady tak točil furt. Takže jsem si říkal, oh shit, KV2, KV2, shit, shit, shit. A ta 25 je tady furt, tak jenom mě žďukala. Vůbec. Si říkal, hele, to IKVčko, co s tím? Bude vidět? Si říkal, hele. Mrt. 2000 damage, jeden kill už, vlastně už 2 killy mám. Jo, ta 85 jsem si koupil, mám spomenout, co byl tady jeden kill. 85. Už je byla 85, no, 15 000 bitev, IKVčko 11, no, že jsem ale skoro převrátil.
se tady snažil vymotat. Já jsem si říkal, a do prdele, ne, ne, nevidíš na mě? Tady jsem si říkal, a dobrý, je otočenej. To jsem musel vypnout, to prostě nešlo jinak. První jejich osmička teprve zdechla. A jsem si říkal, hele, uděs, pojď sem. 613, to byl pěkný na damage. Panther nagolděnej zase. Sika. Tady jsem si říkal, a do prdele, ne, ne. Oh, naštěstí jsem stihl tak tak nabít. Tak tak jsem stihl nabít. Jsem tady prostě klikal o pomoc. A zároveň jsem si říkal, hele, ještě dva killy a mám válečníka. Jako proti tomu se mi fakt vidět moc nechtělo. A tady jsem si říkal, a do. Bum. Pátej kill. 3-7 bez stříleno. Jsem prostě vehementně mačkal to tlačítko je 7, aby je prostě... Ale náš tým už byl mrtvej, byli jsme poslední 3. Tady jsem si říkal, no, pojď sem. Tak, 6 je doma. Proháváme o 2000 HPček, já jsem na 2 rány. Víčka je možná na jednu a kousek, kdy Krmax mě stolí už. Jsem si říkal, no, zkusím toho Patra ještě se do něj vystřelit. Do 515. Prach. A nevím, proč jsem ho ramoval, no to je jedno. No, a konec. Z mé strany 4-8 nastříleno, 6 killů, jako já si nemyslím, že jsem zase tak udělal málo zase. Vlastně jsem zůstal poslední naživu. No a bohužel, jakhle. Snažil jsem se, víc jsem podle mě už udělat nemohl, si myslím. No nic, tak jo, čili to je ta poslední replay, takže já vám teda děkuji za shrnutí. Doufám, že se vám video líbilo, pokud tam nezapomeňte ho hodnotit, rád si vaše hodnocení přečtu, vím, že dneska to bylo takový kratší, ale chtěl jsem ukázat tady ty první bitvy s tím škorpionem a no, přišlo mě, že jsem přišlo mě jako pokaždé jsem si nastřílel fialový staty, no nic tak jo. No a já teda děkuji za skvělé, doufám, že se vám video líbilo, doufám, že se vám líbily ty bitvy a zase někdy u dalšího dílu tajemných povedených replayů zatím. Ahoj.